Provozuješ e-shop? Spravuješ nějakou e-shopovou platformu? Děláš reklamu pro tento e-shop? Tak si určitě už položil otázku, co je lepší, jestli dělat akviziční reklamu na Pinterestu, nebo Instagramu, nebo na Facebooku. Už jsem na toto téma natočil jeden podcast, to je takový druhý dovětek, který ti může pomoct se dobře rozhodnout. Jestli tě tato oblast zajímá, sleduj podcast dále. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne. Někdy se mě na konzultacích majitelé firem ptají, jestli jsou reklamy na Pinterestu skutečně tak účinné. A já říkám, ano, jsou účinné. Zejména s ohledem na objevování nových značek. Ukázalo se, že uživatelé Pinterestu mají zhruba o 47% vyšší pravděpodobnost, že se raději seznámí s vaší neznámou značkou, než kdybyste propagovali na sociální síti Facebook a Instagram. To vám přece musí otevřít oči. Pokud prodáváte oblečení, které není úplně značkové, tak Pinterest je pro vás úplně ideální. A na druhé straně, pokud prodáváte značkové oblečení a děláte reklamu na Facebooku a Instagramu, tak víte, že Facebook tyhle ty reklamy zařezává, zastavuje, dokonce blokuje reklamní účty. To na Pinterestu se zatím ještě nestává. Druhou nejčastější otázkou při konzultacích s firmama, které mají e-shopy a chtějí prorazit na Pinterestu, je, jestli se jim vůbec vyplatí postavit si ten Pinterest, dávat tam ty piny, starat se o to, přidávat to každý den. Vyplatí se mi to vůbec? Není to zbytečně investovaný čas? Musím vám říct, že se to určitě vyplatí. Jedním z důvodů je grafické rozvržení zobrazování pinu při prohlížení kreativních pinů na Pinterestu. Lidé si již na Facebooku a na Instagramu zvykli na reklamu a nevědomě ji dokážou poznat a už na reklamu neklikají. Vytvořili si na těch sociálních sítích takzvanou reklamní slepotu. A proto na těchto sociálních sítích, jako je Instagram a Facebook, jsou reklamy velmi agresivní, křiklavé, doslova obtěžující. Na Pinterestu je reklama díky rozvržení méně nápadná, není tak rozpoznatelná, anebo spíše nevyčnívá tolik jako reklama na Facebooku a Instagramu. Propagované piny vypadají jako běžné piny, ale mají další možnosti a cílení, které zvyšují viditelnost. Na Facebooku je velká konkurence. Dosah je hodně malý. Pokud nesponzorujete příspěvky, vaše příspěvky skoro nejsou vidět. Na Pinterestu je to jiné, protože Pinterest využívá to nejlepší z Google, to znamená strategii hledání klíčových slov, a zároveň to nejlepší ze sociálních sítí. Samozřejmě je dobré, pokud tvoříte piny, na které nedáváte reklamu, ale pak ty piny, které mají vyšší dosah, je dobré je propagovat. Protože ze statistik, které Pinterest uvádí, tak jeden ze dvou uživatelů Pinterestu provedl první nákup poté, co viděl opakovaně jeden propagovaný pin. Takže to má obrovský význam. Jak vlastně fungují ty propagované piny? Propagovaný pin je běžný pin, kterého zapojíte do reklamy na Pinterestu. To znamená, že tak jako v systémech od Google Ads, nebo od Sklik, nebo od Facebooku, vyhraje ta nejlepší nabídka za určitou cenu se správným výběrem publika, se správným textem a se správným odkazem. Ale to je tak sofistikovaná alchymie, že o tom si můžeme říct nikdy v následujících podcastech. Spíše se podívejme, kde se ty propagované piny zobrazují na Pinterestu. A ten algoritmus reklamního systému na Pinterestu bere v úvahu, jak jste nastavili ten propagovaný pin. Jinak se chová zobrazení propagovaného pinu v případě vybraných zájmů uživatele. Jinak se chová při výběru reklamy na základě klíčových slov. A jinak se zobrazuje reklama, ku příkladu, když tvoříte reklamu z e-mailové databáze vašich nakupujících a při tvorbě podobného publika. V takovém případě se vaše reklama zobrazí buď uživatelům, kteří procházejí určité kategorie, do kterých váš propagovaný pin patří, nebo je ve zdrojích uživatelů, o kterých se Pinterest domnívá, že by měli o váš produkt zájem. Tento zájem se obvykle měří na základě předchozího chování na Pinterestu, včetně pinu, které si ten uživatel uložil, na co klikl, co sdílel, napsal komentář. Samostatnou možností je zobrazit vaši reklamu na základě přímého vyhledávání v tom vyhledávacím poli na Pinterestu, které je nahoře.
pokud někdo zadá klíčovou frázi a vy tuto klíčovou frázi či podobnou frázi máte v tom pinu, nebo máte je v klíčových slovech, nebo v oblastech, na které cíli, tak vaše reklama se zobrazí hned pod tím vyhledáváním. Proto je důležité při tvorbě jakéhokoliv pinu, ať už propagovaného či ne, myslet na to, že musí obsahovat ty správná klíčová slova, které ten algoritmus spáruje s tím, co ten člověk hledá v tom vyhledávači, a pak máte velkou šanci uspět. Jaké formáty reklam fungují na Pinterestu, jak tvořit tyto piny, jak je zadávat do reklamy, to je velká široká oblast, která by stála za to, abychom se spolu potkali a já vám to přímo ukázal a nastavil pro váš konkrétní e-shop. Pokud vás zajímá, jak dělat propagaci na Pinterestu, sledujte další podcasty, které pro vás natáčím. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne.